Nazdar, slyšet z Rock Radia přímo z éteru hlasy moderátorů, to je jednoduchý, jo. Ale vidět někoho, jak živě vysílá, klidně i přes Facebook, tak to se jen tak nevidí. No to se jen tak nevidí, ale vy to vidět můžete, protože my to pro vás děláme. Každý všední den od 9 hodin 20 minut to spouštíme, vy nás můžete na Facebooku sledovat, vždycky zvolíme nějaký téma, k tomu se vyjadřujeme my, vy, hrajeme k tomu na ukulele. Je to prostě obrovská legrace a je to taková relace plná životních pravd a Monger. Jo, kolem 9:20 většinou máte svačinu v práci, tak se k tomu připojíte na Facebook a šéf bude mít z vás velkou radost. A my se na vás těšíme. No já mám radost už teď. No já jsem nadšenej. Tak jo, tak ráno. Rock Radio. Rock je slušná muzika.